trička nosí dospělí, nemají nosit děti. Ano, vím. Dospělí nosí, jo? Dospělí nosí, Já to vedoucí posledně skupinky. nebyla, takže to... Jo, to se nebylo minule. Takže dostanete průkazku, číslo průkazky, kdyby vás někdo šel kontrolovat. Souhlasí s číslem kasičky a v průkazce zase potřebujete tu občanku. Když prostě policie nebo někdo vám chtěl to kontrolovat, chtěl se na to podívat, tak to můžete ukázat. Jo, a teď vy jste si už promyslela ty ulice. Ano, Dlouhá už je teda obsazená, takže Dlouhá tam bohužel. byly, no, včera. Takže já bych si vzala jako loni Jakubskou, tu jsme měli, Židovskou, vezmu si i Provaznickou a může být ještě Růžová k tomu. Jo, tak já si to napíšu. Ještě vydržte. Ano. Tady do seznamu ještě ulic, aby jsme věděli, kdo kde je, když bychom někoho hledali. Budeš taky dělat vedoucí dneska? To je tady. Tak jo. Tady mám jednu skupinu, si to obejdu dneska. Já myslím, že když nic nedostane do sbírky, že nebude. Ne, právě, že jdeme podpořit za ten loňský rok, že jsme dostali, takže Provaznická. jdeme jako podpořit. Růžová. Bezva. A já jsem to pro ní nebyla, víš, takže... Já nevím, jestli stěneme i jateční. Já vám Takže si to nepíšu, dneska je to teda tam tak podpořit. Já to tam od to, takhle, jateční teda ještě. S Jaruškou, že jsme se... Tak. A teďka dostanete Ne, to nestihneme. hašku. To nestihneme zlato. A to už můžou teda dnes děti, jsou Ano. tam cukry pro ty, co vám přispějou, Kdyby kalendářičky, kalendářičky došly, zase si pro ně můžete přijdeme. přijít. Ano. Až vám neotevřou někde, nejsou doma, tak do schránky se dávají letáčky. Ano, to ještě dostávají, že rozdávají. Potom- Místo, co to taky rozdávají místo. Třídy a na ty bílé plastové dveře chytá ta červená.